A máme tady závěrečný účet a účetní uzávěrku obce. Tam jsou dvě usnesení. Jo. A první začínáme závěrečný účet, teda jestli můžu, mám pravdu. Takže závěrečný účet obce jste všichni dostali, doufám, nebo měli možnost vidět, takže k němu asi nebudu nic moc říkat, jsou to čistě účetní záležitosti. Má k tomu někdo něco, dotaz, připomínku? Nemá, takže bych přistoupil rovnou k usnesení, prosím. Nic. No, tak návrhová komise. Tak kdo? Zastupitelstvo obce schvaluje závěrečný. Jo, takže tam, já se omlouvám, máš tam dva podbody, je to? Ano, takže k bodu číslo 4. Ano, 4A, zastupitelstvo obce schvaluje závěrečný účet obce Kostelec Uhlešova za rok 2022 bez výhrad. Takže poprosím, kdo je pro? Takže usnesení bylo přijato, 14 hlasy. A jako další tady máme protokol o schválení účetní uzávěrky obce Kostelec Hulešova a v rámci toho bychom měli podepsat protokol o schvalování účetní uzávěrky obce. Takže já to pošlu dokola, poprosím o připojení podpisu postupně a tady k tomu podbodu máte někdo něco, dotaz, připomínku? Tak než budeme podepisovat, tak bychom měli nejdříve schválit usnesení. Takže poprosím návrhovou komisi. Takže zastupitelstvo obce schvaluje účetní závěrku obce Kostelec Uhlešova za rok 2022 a hospodářský výsledek ve výši 9 212 032 haléřů korun. Tak poprosím, kdo je pro? Takže usnesení bylo schváleno tady počtem hlasů. Děkuju a teď teda rozjedeme autogramiádu.